Tady vám natočím úplně suprovou chatu. To je jedna z nejobyčejnějších chat, jakou jsem tady zatím na Zélandu viděla. Tady v tomhle konkrétním národním parku prý existuje jenom dvě. Tohle je jedna z nich. Takhle to vypadá uvnitř. Nějaká historie. Takhle je to tady vybavený. Tady už si někdo připravil věci, tak ani nevím, kolik se sem vejde osob. No určitě. 5, 6, v pohodě. Lavice. Tady je ohniště. Krbíček. Takhle to vypadá venku. Prostě paráda.